Když jsem se přiblížil k bezejmenému městu, věděl jsem, že je prokleté. Cestoval jsem vyprahlým a strašným údolím v měsíčním světle a z dálky jsem je spatřil strašidelně trčet nad pískem, jako trčí kusy mrtvoli z nedbala vykopaného hrobu. Z věkovitých kamenů tohoto omšelého pamětníka potopy, této prabáby nejstarších pyramid, promlouval strach a neviditelná aura mě odpuzovala a vyzývala mě k ústupu před prastarými a zlověstnými tajemstvími, která by neměl spatřit žádný člověk a která se nikdy žádný jiný člověk spatřit neodvážil. Hluboko v arabské poušti leží bezejmené město. Drolící se, němé, nízké zdi téměř zakryté písky nepočítaných věků. Muselo již být takové předtím, než byly položeny první kameny Memphisu, a než byly vypáleny cihly Babylonu. Neexistuje pověst tak stará, aby mu dávala jméno, nebo aby připomínala, že bylo někdy živé. Hovoří se však o něm šeptem okolo táborových ohňů a mumlají o něm stařeny ve stanech šejků, takže se mu všechny kmeny vyhýbají, ač vlastně nevědí proč. O tomto místě snil šílený básník Abdul Alhazred v noci předtím, než zaspíval své nevysvětlitelné dvojverší. Ne, Nezemřelo to, co věčně odpočívá. A dlouhý věk běh i smrtí smrti bývá. Měl jsem vědět, že Arabové měli dobrý důvod vyhýbat se bezejmenému městu. Městu, o němž se vypráví v podivných příbězích, ale jež nikdo živý neviděl a přece jsem na ně nedal a vypravil se se svým velbloudem well do pustiny, kam nikdo nechodí. Já jediný jsem je viděl, a jen proto žádnou jinou tvář nehyzdí takové vrázky strachu. Když jsem na ně narazil v příšerné strnulosti nekonečného spánku, hledělo na mne, zmraženo paprsky studeného měsíce, uprostřed žáru pouště. A když jsem mu pohled oplácel, zapomněl jsem na svou vítězoslávu nad tím, že jsem je našel, zůstal jsem s velbloudem stát a čekal na úsvit. Čekal jsem hodiny, až východ zešedl a hvězdy zbledly a šeť se proměnila v růžové světlo se zlatými okraji. Zaslechl jsem sténání a spatřil písečnou bouři, jak se pohybuje mezi prastarými kameny, ačkoliv obloha byla jasná a obrovské rozlohy pouště klidné. Pak náhle nad vzdáleným obzorem pouště vystoupil planoucí okraj slunce, který jsem viděl skrze tu maličkou písečnou bouři, jež doznívala, a ve svém horečném rozpoložení jsem si představoval, že z nějaké daleké hlubiny se na pozdrav ohnivému kotouči ozval třesk znějícího kovu, jako její zdravý memnon z břehu Nil. V uších mi zvonilo, a v obraznosti se rojily nápady, když jsem pomalu vedl svého velblouda k onomu bezhlasému místu. Toulal jsem se mezi bestvarými základy domů a jiných míst a nenacházel žádný vlis ani nápis, který by něco pověděl o lidech, pokud to byli lidé, kteří město vystavěli a když si tu žili. Starobilost toho místa byla ohavná a toužil jsem nalézt nějaké znamení nebo důkaz, že město skutečně zbudoval člověk. Zříceniny neměli určité proporce a rozměry, které se mi nelíbily. Měl jsem sebou mnoho nástrojů a hodně jsem kopal uvnitř zdí pobořených budov, ale práce pokračovaly pomalu a neobjevilo se nic významného. Když se vrátila noc a měsíc, ucítil jsem studený vítr, jenž přinesl nový strach, takže jsem se neodvážil zůstat. Když jsem vycházel z věkovitých zdí, abych někde přespal, zvedla se za mnou malá vzdychající písečná bouře a zavála nad šedými kameny přestože měsíc byl jasný a většina pouště klidná. Přesně za svítání jsem se probudil z hrůzných a barvitých snů a v uších mi zněl jakoby kovový třesk. Viděl jsem slunce, jak rudě prosvítá posledními závany malé písečné bouře, která se tetelila nad bezejmeným městem a povšiml jsem si klidu ostatní krajiny. Ještě jednou jsem se odvážil do těch pochmurných trosek, jež se vzdouvaly pod pískem jako obr pod pokrývkou, a opět jsem marně kopal a hledal památky na zapomenuté plemeno. V poledne jsem si odpočal a odpoledne jsem strávil mnoho času sledováním zdí a některých ulic a obrysů téměř zaniklých budov. Viděl jsem, že město bývalo v skutku mohutné a divil jsem se, odkud se vzala ta velikost. Představoval jsem si všechnu nádheru věku vzdáleného tak, že se na ní Chaldea nemohla pamatovat, a myslel jsem na odsouzený sarnat, který stával v zemi Mnar, když bylo lidstvo mladé, a na Ip, jež byl vytesán z šedého kamene dříve, než lidstvo vzniklo. Tu jsem narazil na místo, kde se skalní podloží zvedalo nad písek a tvořilo nízké skalisko. Zde jsem s radostí spatřil to, co slibovalo další stopy předpotopních lidí. Ve stěně skaliska byla vytesána nezaměnitelná průčelí několika malých, přikrčených skalních domů nebo chrámů. Jejich šnitro možná uchovávalo mnoha tajemství věků tak vzdálených, že se vymykali výpočtu, přestože písečné bouře dávno setřely jakékoliv ozdoby, jež snad bývaly vytesány zvenku. Všechny temné vchody v mé blízkosti byly velmi nízké a zaváté pískem ale jeden jsem vyčistil rýčem a prolezl jsem jim z pochodní, abych odhalil tajemství, která by mohl skrývat. Uvnitř jsem viděl, že jsem skutečně v chrámu a viděl jsem zřetelné stopy plemene, které žilo a uctívalo své bohy, než se poušť stala pouští. Nechyběly tam primitivní oltáře, sloupy a výklenky, všechny zvláště nízké a třeba, že jsem neviděl žádné sochy ani fresky, bylo tam mnoho nápadných kamenů, zjevně uměle opracovaných do symbolických podob. Velmi zvláštní byla nízkost tesané komnaty. Vždyť jsem tam stěží mohl vzpříjmeně klečet. Ale plocha byla tak velká, že mi pochodeň ukazovala jen z části. V některých vzdálených koutech jsem se podivně chvěl, protože jisté oltáře a kameny naznačovaly zapomenuté rituály strašné, odpudivé a nevysvětlitelné povahy. A já se ptal, jak lidé mohli vytvořit a navštěvovat takový chrám. Když jsem prohlédl vše, co to místo obsahovalo, vyplazil jsem se ven, kdy chtivý zjistit, co ještě se dá v chrámech objevit. Už se přiblížila noc, ale hmatatelné věci, které jsem spatřil, způsobily, že zvědavost převážela nad strachem, takže jsem neuprchl před dlouhými měsíčními stíny, které mě odradily, když jsem bezejmenné město spatřil poprvé. Všeru jsem vyčistil jiný otvor a s novou pochodní jsem se proplazil dovnitř. Nalezl jsem další neurčité kameny a symboly, ale nic zřetelnějšího, než co obsahoval první chrám. Síň byla stejně nízká, ale mnohem méně široká a končila velmi úzkou chodbou se stěsnanými šerými a záhadnými svatyněmi. Pátral jsem kolem těchto svatyní, když ticho prolomily zvuky větru a mého velblouda venku, a já se vrátil ven, abych zjistil, čeho se mohlo zvíře polekat. Měsíc jasně svítil nad prastarými ruinami a ozařoval hustý oblak písku který se zdal hnán silným, ale utichajícím větrem z nějakého místa podél skály přede mnou. Pochopil jsem, že velblouda rozrušil tento studený písečný vítr a chtěl jsem jej odvést někam do závětří. Když tu jsem náhodou zhlédl a viděl, že nahoře na skále žádný vítr není, to mě ohromilo. A znovu jsem dostal strach, ale i hned jsem si vzpomněl na náhlé místní větry, které jsem viděl a slyšel již předtím při východu a západu slunce a usoudil jsem, že je to normální. Odhadl jsem, že vychází z nějaké skalní pukliny vedoucí do jeskyně a sledoval jsem rozvířený písek k jeho zdroji. Brzy jsem postřehl, že vychází z černého ústí chrámu daleko na jich ode mne, téměř mimo dohled. Plahočil jsem se proti dusivému oblaku písku k tomuto chrámu, který se po přiblížení jevil jako větší než ostatní, a vchod měl mnohem méně zanesený spečeným pískem. Byl bych vešel nebýt toho, že strašlivá síla ledového větru téměř uhasila mou pochodeň. Vál zběsile z temných dveří, strašidelně vzdychal, když rozvěřoval písek a šířil se mezi podivnými troskami. Brzy zeslábl a písek se postupně uklidňoval, až posléze všechno zase spočinulo. Avšak mezi přízračnými kameny města jako by to si kráčelo. A když jsem vzhlédl k měsíci, zdálo se, že se chvěje, jako by se zrcadlil v neklidných vodách. Bál jsem se víc, než jsem mohl vysvětlit. Ale ne tolik, aby to otupilo mou žízeň po poznání. A tak jakmile vítr zcela utichl, vkročil jsem do temné síně, odkud přivál. Tento chrám, jak jsem si zvenčí představoval, byl větší než oba, které jsem navštívil předtím. A byla to pravděpodobně přírodní dutina, protože přiváděla vítr z nějaké končiny vzadu. Mohl jsem tu stát zcela vzpřímen, ale viděl jsem, že kameny a oltáře jsou stejně nízké jako v druhých chrámech. Na stěnách a klenbě jsem poprvé spatřil nějaké stopy výtvarného umění pradávného plemene. Zvláštní, zkroucené pruhy barvy, jež téměř vybledly nebo opadaly, a na dvou z oltářů jsem s rostoucím vzrušením spatřil spleť kvalitních ornamentálních reliefů. Když jsem zvedl pochodeň, zdálo se mi, že tvar klenby je příliš pravidelný na to, aby byl přirozený a ptal jsem se, na čem ti prehistoričtí kameníci pracovali nejdříve. Museli mít ohromnou technickou zručnost. Potom mi jasnější zášlech komíhavého světla plamene ukázal to, co jsem hledal. Otvor do o něch vzdálenějších propastí, odkud přivál ten náhlý vítr. A udělalo se mi mdlo, když jsem viděl, že jsou to malé a zjevně umělé dveře, vytesané v rostlé skále. Vsunul jsem dovnitř svou pochodeň a spatřil černý tunel. Jehož strop se klenul nízko nad hrubým schodištěm z velmi malých, četných a prudce klesajících stupňů. Ty stupně nikdy nepřestanu vidět ve snech, neboť jsem přišel na to, co znamenají. Tehdy jsem vlastně nevěděl, zda jim mám říkat schody nebo jen výstupky ve srázném spádu. V hlavě mi vířily šílené myšlenky a slova výstrahy arabských proroků, jako by vanula přespoušť ze zemí, jež lidé znají, k bezimennému městu, které se lidé neodvažují znát. Přesto jsem váhal jen okamžik, než jsem se protáhl portálem a začal opatrně slézat dolů strmou chodbou, nohama napřed jako po žebříku. Jen ve strašlivých fantazích vyvolaných drogami nebo delíriem mohl kdy někdo jiný vykonat takový sestup jako já. Úzká chodba mířila nekonečně dolů jako do nějaké ohavné strašidelné studny a pochodeň, kterou jsem třímal nad hlavou, nemohla osvětlit neznámé hlubiny, k nímž jsem se plazil. Přestal jsem sledovat čas a zapomněl jsem se dívat na hodinky, přestože jsem se lekal po myšlení na vzdálenost, kterou zřejmě překonávám. Měnil jsem směr i spát. A jednou jsem se dostal do dlouhé, nízké, rovné chodby, kde jsem se musel plazit nohama napřed, poskal na té podlaze, a držet pochodeň na délku paže za svou hlavou. Nebylo to tam dost vysoké, abych si mohl kleknout. Pak byly další strmé schody a stále jsem se bez konce škrábal dolů, když má skomírající pochodeň zhasla. Myslím, že jsem si toho hned nevšiml. Když jsem to totiž konečně zaznamenal, pořád jsem ji ještě držel zdviženou, jako by planula. Byl jsem zcela vyveden z rovnováhy instinktivní touhou po všem neznámém a cizím, která ze mě udělala poutníka po zemi a návštěvníka dalekých, pradávných a zapovězených míst. Ve tmě mi v mysli vysvítaly zlomky z mého pokladu démonologie. Věty ze šíleného araba Alhazreda, odstavce z apokryfních příšerností damaskijových a hanebné řádky z deliriózního imič de od Gotiera de Metz. Později jsem si znovu a znovu prospěvoval frázy z jednoho příběhu od Lorda Dunsaneho, Bez Bezhlasá černí propasti. Jednou, když byl sestup úžasně strmý, jsem si zpěvavě recitoval cosi s Tomasem Můra. Až jsem dostal strach recitovat více. Jezero temnoty tak černé, jak čarodějný kotel plný bílý, jež při zatmění měsíce tam vlili, sklonil jsem se, abych viděl, kde má noha stane. Zde projdu. Pode mnou, kam oko dohlédlo, černé jak smola, hladké jako sklo. Stěny té propasti, jak čerstvě nablízkané, tou temnou živicí, již smrti trůn, na břeh svůj vrhá navzdor nebesům. Čas již zcela přestal existovat, když mé nohy opět ucítily rovnou půdu a zjistil jsem, že jsem v prostoru o maličko vyšším než síně o něch dvou menších chrámů nyní tak nezjistitelně vysoko nad mou hlavou. Postavit jsem se úplně nemohl, ale mohl jsem klečet zpříma a ve tmě jsem se šoural a plazil naslepo sem a tam. Brzy jsem poznal, že jsem v úzké chodbě, jejíž stěny jsou lemované dřevěnými skříněmi s prosklenými předními stěnami. Když jsem v té paleozoické a propastné končině nahmatal něco takového jako leštěné dřevo a sklo, Otřásl jsem se nad možnými souvislostmi o nich, to svědčilo. Schránky byly zřejmě srovnané po obou stranách chodby v pravidelných rozestupech. Byly obdélné a ležaté a tvarem i velikostí se odporně podobaly rakvím. Když jsem se dvěma či třemi pokusil pohnout, abych je blíže proskoumal, zjistil jsem, že sedí pevně. Viděl jsem, že je chodba dlouhá a tak jsem se rychle potácel ku předu plazivým během, který by se zdál hrůzný, kdyby mě nějaké oko v té temnotě pozorovalo. Chvíle mi jsem křižoval ze strany na stranu, abych se dotkl svého okolí a ujistil se, že stěny a řady schrán se táhnou dál. Člověk je tak zvyklý myslet vizuálně, že jsem téměř zapomněl na tmu a představoval si nekonečnou chodbu ze dřeva a skla v její nízké jednotvárnosti, jako bych ji viděl. A pak jsem ji v okamžiku nepopsatelného pohnutí opravdu uviděl. Nevím, kdy přesně se má představa prolnula se skutečným pohledem, ale přede mnou se postupně rozsvětlovalo a náhle jsem věděl, že vidím šeré obrysy chodby a schrán, jak se rýsují v jakémsi neznámém podzemním světelkování. Chvíli bylo vše přesně tak, jak jsem si to představoval, protože zář byla velmi slabá ale jak jsem dál mechanicky klopítal kupředu do silnějšího světla, uvědomil jsem si, že mé představy byly jen chabé. Tato síň nebyla žádným pozůstatkem primitivnosti, jako chrámy ve městě nahoře, ale památníkem nejvelkolepějšího cizokrajného umění. Bohaté, živé a odvážně fantastické útvary a obrazy tvořily souvislý sled nástěných maleb, jejich čáry a barvy nelze popsat. Schrány byly ze zvláštního zlatého dřeva s přední stěnou ze skvělého skla a obsahovaly mumifikované podoby tvorů, groteskností přesahujících nejzmatečnější lidské sny. Zprostředkovat jakoukoliv představu těchto obludností prostě nelze. Byly to plazy, tvarem těla připomínající někdy krokodýly někdy tuleně, ale ještě častěji nepřipomínali vůbec nic, o čem kdy slyšeli přírodovědci nebo paleontologové. Velikostí se blížily malému člověku a přední nohy měly jemné a zřetelné tlapky, pozoru hodně podobné lidským rukám a prstům. Ale nejpodivnější byly jejich hlavy, které svým obrysem odporovaly všem biologickým zásadám. Nedají se prostě přirovnat k ničemu. V jediném mžiku mě napadaly příměry tak odlišné jako kočka, buldok, bájný satyr a člověk. Ani Jupiter sám neměl tak kolosální a vypouklé čelo, ale rohy, neexistence nosu a aligátoří tlama vyčleňovaly ty bytosti ze všech známých kategorií. Chvíli jsem přemítal, zda jsou ty mumie skutečné a měl jsem tak trochu podezření, že jsou to umělé modly, Brzy jsem však usoudil, že je to opravdu jakýsi prazemský druh, který žil, když žilo to bezejmenné město. Jejich grotesknost korunovalo to, že většina byla velkolepě oděna nákladnými látkami a bohatě okrášlena ozdobami ze zlata, drahokamů a neznámých lesklých kovů. Tito plazovití tvorové museli mít velkou důležitost, protože měli první místo v podivných malbách, na stěnách a na stropě. Umělec je s nedostižnou zručností zobrazil v jejich vlastním světě, kde měly města a zahrady přizpůsobené svým rozměrům. A já se neubránil domněnce, že jejich obrazové dějiny jsou alegorické. Snad ukazují vývoj plemene, které je uctívalo. Tito tvorové, říkal jsem si, byly pro lidi z bezejmeného města tím, čím byla vlčice pro Řím, nebo čím je nějaká totemová šelma indiánskému kmenu. Když jsem se držel tohoto náhledu, mohl jsem zhruba sledovat pozoruhodný epos o bezejmeném městě, příběh mocné přímorské metropole, jež panovala světu, dříve než se Afrika vynořila z vln a jejich zápasů, když moře ustupovalo a poušť se plížila do úrodného údolí, kde město stálo. Viděl jsem jeho války a triumfy, jeho těžkosti a porážky. A potom jeho strašlivý boj spouští, když tisíce jeho lidí, zde alegoricky znázorněných groteskými plazy, byly dohnány k tomu, aby si jakýmsi zázračným způsobem protesali cestu dolů skalami do jiného světa, o němž jim pověděli jejich proroci. Bylo to všechno živé, podivné a realistické. A souvislost se strašlivým sestupem, který jsem podnikl, byla nepochybná poznával jsem i chodby. Jak jsem se plížil průchodem k jasnějšímu světlu, viděl jsem pozdější fáze malovaného eposu. Loučení plemene, jež bydlívalo v bezejmeném městě a jeho okolním údolí po 10 milionů let. Plemene, jehož duše se svíraly, že mají opustit scénu, kterou jejich těla znala tak dlouho. Světlo teď bylo lepší, takže jsem studoval obrazy bedlivěji a svědomím, že podivní plazy musí představovat neznámé lidi, jsem hloubal nad obyčejí bezejmeného města. Mnohé bylo zvláštní a nevysvětlitelné. Civilizace, jež znala i písmo, vystoupila, jak se zdálo, na vyšší úroveň než nezměrně pozdější civilizace Egypta a Chaldeje a přece to byly zvláštní mezery. Nemohl jsem například najít žádné obrazy představující smrt nebo pohřební obřady, leda ve spojitosti s válkami, násilím a epidemiemi, a divil jsem se mlčenlivosti ohledně přirozené smrti. Zdálo se, že se tu jako povzbuzující iluze pěstoval ideál nesmrtelnosti. Ještě blíž ke konci chodby byly vymalovány scény té největší malebnosti a výstřednosti. Stály tu proti sobě pohledy na bezejmenné město v jeho opuštěnosti a postupném rozpadu a pohledy na podivnou novou rajskou říši, kam si plemeno protesalo cestu kamenem. V těchto pohledech se město a opuštěné údolí ukazovaly vždy v měsíčním světle a nad zhroucenými zdmi se chvěl zlatý opar, jenž napůl zjevoval skvělou dokonalost dřívějších dob, přízračně a nepostižitelně znázorněnou umělcem. Rajské scény byly až příliš výstřední na to, aby jim bylo možno věřit. Zobrazovaly skrytý svět věčného dne, plný skvělých měst a éterických pahorků a údolí. Na samém konci jsem měl dojem, že vidím známky uměleckého úpadku. Malby byly méně zručné a mnohem bizarnější než ty nejdivočejší z dřívějších výjevů. Zdály se zaznamenávat pomalý úpadek pradávného rodu, spojený s rostoucí zuřivostí vůči vnějšímu světu, odkud byl vyhnán pouští. Podoby lidí, vždy představované posvátnými plazy, se zdály postupně chřadnout, ačkoliv jejich duch, znázorněný, jak se vznáší při měsíci nad zříceninami, co do velikosti narůstal. Vychrtlí knězi zobrazení jako plazy ve zdobném rouše Proklínali ovzduší nahoře a všechny, kdo je dýchají, a jeden strašný závěrečný výjev ukazoval na pohled primitivního člověka, snad průzkumníka ze starověkého Iremu, sloupového města, jak je sápán na kusy příslušníky staršího plemene. Vzpomněl jsem si, jak se arabové bojí bezejmenného města a byl jsem rád, že za tímto místem byly šedivé stěny a stropholé. Při prohlížení nástěnné malované historie jsem se přiblížil až těsně ke konci nízké síně a uvědomil jsem si bránu, z níž vycházelo celé to světelkování. Připlazil jsem se k ní a hlasitě jsem vykřikl nad skutečným ohromením z toho, co leželo za ní. Místo dalších a jasnějších komnat tam totiž bylo jen bezhraničné prázdno jednolité záře, jaké by si člověk mohl představovat při pohledu z vrcholku Mount Everestu na moře prosluněné mlhy. Za mnou byla chodba tak těsná, že jsem se v ní nemohl postavit. Z chodby do propasti se táhlo strmé schodiště. Malé četné stupínky jako v těch černých chodbách, jimiž jsem prolézal. Ale po několika stopách vše mizelo v řeřavějících párách. K levé stěně byly přiřazeny otevřené masivní mosazné dveře neuvěřitelně silné a zdobené fantastickými reliéfy, jež mohly po zavření oddělit celý vnitřní svět světla od skalních dutin chodeb. Hleděl jsem na schody a pojednou jsem se neodvažoval na ně vstoupit. Dotkl jsem se otevřených mosazných dveří a nemohl jsem jim hnout. Potom jsem klesl tváří na kamennou podlahu, mysl rozplameněnou velikými myšlenkami, jež nemohlo zaplašit ani smrtelné vyčerpání. Jak jsem nehybně ležel se zavřenýma očima a dával myšlenkám volnost, mnohé, čeho jsem si na freskách jen lehce povšiml, se mi vracelo s novým a strašlivým významem. Výjevy představující bezejmené město v jeho rozkvětu, rostlinstvo v údolí kolem a daleké země s nimiž obchodovali jeho kupci. Alegorie plazích tvorů mě mátla svou všeobsáhlostí, a divil jsem se, že se jí ta důležitá obrazová historie tak těsně držela. Vezajímné město bylo na freskách vždy zobrazeno v proporcích odpovídajících plazům. Dumal jsem, jaké byly jeho skutečné proporce a nádhera, a na okamžik jsem se zamyslel nad jistými zvláštnostmi, již jsem si všiml v troskách. Zvědavě jsem se pozastavil nad nízkostí prastarých chrámů a podzemní chodby. Jež byly bez pochyby takto vytesány z úcty k plazím božstvům, která tam byla ctěna, přestože nutili vyznavače plazit se. Možná, že lezení v nápodobě těch tvorů žádal sám zdejší rituál. Žádná náboženská teorie však nemohla snadno vysvětlit, proč byly rovné úseky v tom děsivém sestupu stejně nízké jako chrámy, ba ještě nižší, protože se v nich nedalo ani pokleknout. Když jsem pomyslel na lezoucí tvory, jejichž ohýzdné mumifikované podoby byly tak blízko, pocítil jsem nový svíravý strach. Myšlenkové asociace jsou zvláštní a uhýbal jsem před pomyšlením, že kromě toho nebohého primitivního člověka rozsápaného na kusy na poslední malbě, jsem jediný lidský tvor uprostřed mnoha památek a symbolů praživota. Ale jako vždycky v mém podivném a toulavém bytí zvědavost brzy zahnala strach. Svítivá propast a to, co snad obsahuje, totiž nabízelo problém hodný největšího objevitele. Nepochyboval jsem, že v hlubině dole před tím schodištěm leží podivný svět tajemství a doufal jsem, že tam najdu ty lidské památky, které mi nedaly malované chodby. Fresky vyobrazily v této podzemní říši neuvěřitelná města a údolí a má fantazie prodlévala u bohatých a obrovitých zřícenin, které nám nečekaly. Můj strach vlastně platil spíš minulosti než budoucnosti. Ani tělesná hrůza z mého postavení v tom těsném průchodu s mrtvými plazy a předpotopními freskami míle pod světem, který jsem znal, a s jiným světem přízračného světla a mlhy před sebou se nemohli vyrovnat smrtelnému děsu, který jsem cítil před propastnou starobilostí svého okolí a jeho duše. Starobilost tak obrovská, že se nedostává míry, jako by se šklebila z pravěkých kamenů a skalních chrámů bezejmeného města, zatímco ty nejposlednější z úžasných nástěných map ukazovaly oceány a pevniny, jež člověk zapomněl, jen tu a tam s nějakým trochu povědomým obrysem. Co se mohlo dít během geologických věků od doby, kdy malby skončily a plemeno nenávidící smrt s odporem podlehlo rozkladu, to nemůže nikdo říci. V těchto jeskyních a v zářivé říši za nimi kdysi kvetl život. Nyní jsem byl sám s životnými památkami, a chvěl jsem se při pomyšlení na nespočetné věky, během nichž tyto památky držely mlčenlivou opuštěnou stráž. Náhle přišel další záchvat toho pronikavého strachu, který se mě střídavě zmocňoval od prvního pohledu na strašlivé údolí a bezejmenné město pod studeným měsícem. A přes své vyčerpání jsem se podvědomě z prudka posadil a zahleděl se zpátky do černého průchodu k tunelům jež stoupali ke světu venku. Mé pocity byly stejné jako ty, které mě přiměly nevstoupit do bezejmeného města za noci a byly stejně nevysvětlitelné jako pronikavé. V následujícím okamžiku mě však čekal ještě větší otřes v podobě zřetelného zvuku. Prvního, který porušil naprosté ticho těchto hrobových hlubin. Bylo to hluboké, tiché sténání, jakoby vzdáleného zástupu zatracených duchů a přicházelo ze směru, kam jsem právě hleděl. Jeho síla rychle rostla a brzy se strašlivě rozléhalo nízkou chodbou a současně jsem si uvědomil sílící vanutí studeného vzduchu, rovněž proudící z tunelů a města nahoře. Dotek toho vzduchu jako by obnovil mou rovnováhu, protože jsem si okamžitě vybavil náhlé závany, které se zvedaly okolo ústí propasti po každé při západu a východu slunce. Jeden z nich mi přece odhalil skryté tunely. Podíval jsem se na hodinky a viděl jsem, že se blíží východ slunce. A tak jsem se vzepřel, abych se ubránil vychru, který se hnal dolů do svého jeskyního domova, jako se s večerem hnal ven. Můj strach opět ustoupil, protože přírodní úkaz z pravidla zažené hloubání o neznámu. Zběsilej a zběsilej se valil ten ječící, sténající noční vítr do propasti vnitru země. Opět jsem padl na tvář a marně se chytal podlahy ve strachu, že budu smeten otevřenou branou do světelkující propasti. Takové běsnění jsem neočekával. A jak jsem si začal uvědomovat, že mé tělo skutečně klouže směrem k propasti, obklíčilo mě tisíc nových hrůzných předtuch a představ. Zlovu letoho vanutí vyvolávala neuvěřitelné obrazy. Znovu jsem se roztřeseně srovnával s jediným lidským obrazem v té strašné chodbě s mužem, rozsápaným o ním bezejmeným plemenem, neboť v ďábelských spárech vířících proudů se zdála žít mstivá zloba tím silnější, že byla vlastně bezmocná. Myslím, že ke konci jsem zuřivě křičel. Byl jsem téměř šílený. Ale jestliže ano, mé výkřiky se ztratily v pekelném bábelu výjících větrných přízraků. Snažil jsem se lézt proti vražednému neviditelnému proudu, ale neudržel jsem se na místě a byl jsem pomalu a neodvratně tlačen k neznámému světu. Nakonec musel rozum úplně podlehnout, protože jsem začal donekonečna drmolit to nevysvětlitelné dvojverší šíleného araba Alhazreda, který snil o bezejmeném městě. Ne, nezemřelo to, co věčně odpočívá a dlouhý věků běh i smrtí smrti bývá. Jen pochmurní, zádumčivý bozy pouště vědí, co se skutečně stalo. Jaké nepopsatelné zápasy a tápání ve tmě jsem vytrpěl, nebo jaký abadon mě vyvedl zpátky do života, kde musím stále vzpomínat a třást se v nočním větru, dokud si mě nevyžádá zapomnění. A nebo něco horšího. Obludná, nepřirozená, obrovitá byla ta věc a přes příliš přesahovala veškeré lidské představy, aby se jí dalo věřit jindy, než v tichých prokletých hodinách před jítrem, kdy člověk nemůže spát. Řekl jsem, že zuřivost toho vanutí byla pekelná, kakodémonická, a že jeho hlasy byly ohyzdné spoutanou zlobou zborcených věčností. V zápětí se mému pulzujícímu mozku zdálo, že tyto hlasy Přede mnou chaotické, za mnou nabývají artikulované podoby a tam dole, v hrobě nespočetných pověky mrtvých pradávností, míle a míle pod svítajícím světem lidí, jsem slyšel obludné kledby a vrčení dňáblů v cizím jazyku. Otočil jsem se a proti svítivému éteru propasti jsem spatřil obrys toho, co nebylo vidět proti šeru v průchodu příšernou tlupu chvátajících běsů, poloprůhledných, groteskně zhluklých dňáblů, skřivených nenávistí, plemene, které si nikdo nemohl splést, lezoucích plazů z bezejmeného města. A jak vítr utichl, ponořil jsem se do upíří tmy útrop země. Vždyť za posledním stvorů řinkly veliké mosazné dveře s ohlušujícím zaduněním kovové hudby, Jejíž ozvuky se vyvalily do dalekého světa, aby pozdravili vycházející slunce, jako je zdravý Memnon od břehů Nilu.